Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Interakce v akci. Ano, je tu opět čtvrteční pořad od 17. do 19. hodiny. Většinou dnes jsme se trošku opozdili, neboť tady nastal takovej trošku problém s předchozím pořadem a já jsem musel přerušit svůj vlastní pořad ze záznamu. To byla zkumavka. Pokud jste někdy začali poslouchat, opravdu to nepříjemně vyšlo, že to začalo zhruba za 5 minut 5, ale bylo to ze záznamu, bylo to takzvané smyčky, kdy vlastně my nemůžeme ovlivnit, co se tam zrovna pustí. Takže to bylo takový nešťastný. Já jsem to nechal trošku díl přec, abyste aspoň trošičku, aby to nebyl jenom začátek a hned zase konec. Tak proto začínáme trochu déle dneska s interakcí v akci. Samozřejmě nažavte si telefony, poslouchejte a buďte aktivní, to znamená buďte interaktivní, to znamená, že volejte k nám do vysílání, neboť dnes bude asi většina dnešního pořadu s jedním člověkem, který se jmenuje Joško. Já nebudu říkat další jméno, vy kdo ho znáte, tak ho znáte, pokud ne, poznáte. Já vám ho tam šoutnu na obrazovku, on se tváří tak hezky nasraně s prominutím. Ahoj Joško, takovej ve skutečnosti ale opravdu není, věřte mi, ale tak, jinou fotku nemám. Tak si bude jasťažovat, vážení posluchači. Pavel mi pustil nádhernou muziku, když jsme naladili rádio. Ano. A moja dcera, 21 letá, by mala strašně radost na Elektre v Luhačovicích, kde to žije v sobotu, v nedělu, pátek, svátek, takže zdravím všetky posluchače Slobodného vysílače. Anebo Jozef alias Maďar. Áno. To víte, kto sem. Pán Búh zaplať. A som tu pre vás. Áno, ja si myslím, že si miel... Ježiš, teď mi to tam nejak skočilo zpátky. To je zajímavé, že si miel i nějaké pořady tady na Svobodném vysílače, myslím, že s Martinem, ne? Ze studiem Kadaň. Neměl jsi něco? Mírek, alebo Jaraš Mít. Každý si to preložte, jak chcete. Nejaký čas som sa tu objevoval, nejaké veci som tu řekl, sú veci, ktoré mali svoje opodstatnenie. Mal som to šťastie sa spotkať s priateľom a Slobodného vysielača a teraz oslovujem všetkých tých, ktorí som dneska obvolal a chcem vás zdieliť takú základnú informáciu. Je tu taká veľmi, veľmi silná túžba, alebo povedzme spoločné prianie priateľov, ktorí sme boli na tom Českomoravskom pohraničí, ktorí ľudia sa tam zišli akoby od srdca a zase vďaka Pavlovi, priateľom, Slobodnému Vítkovi a všetkým tým našim priateľom, ktorí tam prišli, bolo to takové akože veľmi príjemné stretnutie a bola to taká prosba od mojich priateľov, kto by mal záujem, bol by tu akoby posledný srpnový pro Slováku augustový víkend, to je 30-31 1. september alebo 1. září. Kto by chtěl, bola by to akcia taková veľmi komorní, alebo co dům dal, tí, ktorí sme akoby z toho staršího dátumu výroby alebo skôr narodení, my víme, co to je, študentská večera, takže by sa tam urobila stretnutí s tým, že kto by chtěl, kto bude mať chuť, príde, donese, co môže. A bolo by to také ako, že komorné setkávanie na konci léta. Mm-hmm. Srdečne, Pavle, si zvaný. Mm-hmm. Hodne ľudí túži sa s tebou znova o setkávačky. Já musím do toho vstoupit, neboť já už jsem, když jsi mi volal dopoledne a zmínil si, že by si tady to chtěl sám tady říci, sám to oznámit, že se něco takového bude dělat, pořádat pro velký úspěch, který to byl tenkrát toho červnu. Mám to dobré vzpomínky, pámu zaplat za ně. Ano. Boli tam
Skvělý lidi, já teda osobně... Já bych chtěl dopovědět, dopovědět, ano, protože jsem něco chtěl říci. Ano, tak jsem tě přece říkal, že já bohužel celý srpen a prakticky i září jak si opravdu nemohu. Je mi líto, asi bychom přijeli, určitě zase bylo tam pěkný, ale bohužel nemůžu, musím se taky něčím živit, bohužel přes to léto, přes tu zimu já žiju z toho, co si vydělám více, méně v létě, takže jedeme na velkou moravskou akci a bohužel to odmítnout nemohu z pracovních důvodů. Ale chtěl jsem teď říci, že pokud teda opravdu by někdo mě a ostatní lidi svobodného vysílače chtěl vidět, tak už předběžně a dost jistě se rýsuje další setkání svobodného vysílače 5. října. A mělo by to být tady u Rokycan, jsou to takzvaný Volduchy, takové hezké jméno, Volduchy u Rokycan. Dlouho tam bydlel Ondra, ten, jak se jmenuje, no, Broš, Ondra Broš, který vysílal taky dlouho u nás. Ondra, Broš, ano, Ondra, ano, Ondra. Tam bydlel, nyní je na příznakách transformace s Avou, ano. A teď tam bydlí, určitě ho taky budete znát, přímo v té hospodě nebo v tom areálu, kde by se to mělo konat. Je to tam opravdu velmi pěkné. Tak teď tam bydlí Míra Schmidt. Jo, určitě budete znát taky z příznaku transformace. On u nás taky občas vystupoval, tam taky. On občas vystupoval u nás v rádiu hodně. Ano, ano, ano. Takže ten tam přímo bydlí, tak by tam určitě byl taktéž na tom. To je docela zajímavý člověk, který jste chtěli vidět velmi často. Takže takhle to především jako předzvěstuju to, tak, aby se dalo říci. No, takže 5.10. No. A teď už se vrátíme k tomu, proč jsi tady ty. To znamená, že by si chtěl o tom něco pohovořit, něco ještě okolo toho, takže, jak to na tebe zapůsobilo. Tak zatím, Pepo, já tě ještě poprosím, aby si... Ty máš totiž hrozně moc krásných myšlenek a oni potom přeskakuješ velmi často z jedno na druhý. Máš ruku, flákním a přes držku. Přeskakuješ z jedny na druhý a lidi často potom neví, o co jde, jaká myšlenka tě zrovna napadla. Jo? Takže to je třeba trochu to... Pokusím se být, Pavlíku, rozumný. To je sumírovat, ano. Já jsem Maďar, ty divoké krve, víš, jako je to se mnou, co mě to vím, špatný. Já vím, já tě taky to nevyčítám, já jenom říkám, aby z toho ty lidi taky něco měli, tak je třeba to dát do souvislosti. A ne, Pavle, když tě něco napadne, moderá, tak začít z prostředka. To je právě to nejhorší, to dělá třeba Čestmír taky, určitě nás poslouchá, jo, Čestmíre, ten taky má mnoho nápadů a taky vždycky začne od někať, něco si myslí a zbytek řekne. No a to je krásný potom. Přesně, máš pravdu. Žiaľ Bohu, mi to ľúto, ale žiaľ Bohu, moc som impulzívny, alebo som tej horkej krve, ale skôr vyplynulo to tak, akože z tej situácie, keď sme sa lúčili a rozcházeli, a priznám sa ti, keď sme stáli, akože teraz poslucháči asi nebudú tušiť, o čem mluvím, ale jednoducho spravila sa silnica, tí, ktorí šli akoby smerem na Moravu, tak tam bol semafor a my sme si tam ešte hodili akože u toho červeného svetla hodili sme si řeč. Áno, áno. A tehdy sme zistili, že by sme to mohli zopakovať. Tak ja mňa samozrejme trúbu, nic inšieho nenapadlo. Tak sem to rozmnoží medzi přáteli. A teda či už vezne Gabinku a teda Mirka, ktorý vo mne zanechal veľkú hlbokú brázdu, Jeník, kameraman s manželkou, Jo Češi, čo ty, Pavle, tvoja partnerka, Mirek, a tak to, víš, to môžeme spomínať každého, a to je jedno. Ale išlo o to, že to bola jednoducho přátelská akce a uzhodnul sa pár lidí, alebo pár lidí poprosilo, kto by měl zájem, je takáto možnosť. Bavil som sa dneska se Soňou, bavil som sa s pár přáteli, s ktorými ako ja dál komunikují, alebo máme další komunikačný kanál, alebo áno, mluvíme spolu, čiž osobne, my hodne osobne teda tam súva tá partia kolem mne, alebo tí moji přátelé, tak my komunikujeme osobne. My sme ešte týdeň po setkání Slobodného vysielača, my sme mali ešte tzv. Dozvuky, jak sa tu na Moravském Slovácku říká, to sa říká aj po hodách, sú dozvuky.
tak my jsme se ještě potkali jakoby na jižním Slovensku, ta aspoň část teda tej partie, která jsme tam boli, malo to nějaké trojdňové dozvuky, úplně fantastické. Mm-hmm. Do toho ještě bylo takové, jakože ještě naši přáteli z Maďarska, alebo tam z těch našich končin, z kam pocházím teda já a moji přátelé, takže nějak jsme to doladili. S tým, že vyskytla sa taková myšlienka, co kdyby sme to ešte tento rok dali jednúc. Uh-huh. No, a táto myšlienka jednoducho, je to tak semínko, když hodíš do zemne, zaleješ, zakropíš a tak som pri tématach po Skypeu s přáteli, s tebou Pavlíku, s lidma, však my sme bežne kontaktu. A tak zrazu vznikla myšlienka, tak poďme to skúsiť ešte jednúc. To bude mať záujem, alebo nazvali sme to a Soňa dúfam, že zavolá, slíbi, aspoň mi to slíbi a poprípade ja zavolám do jej relácie o víkendu, Soni Štifári, že teda sa dohodneme a urobila by to tzv. Access. Co dům dal? Kdo co donese, kdo co môže, zíďme sa ako obyčajní lidi tohoto nášho štátu Československa, spousta nás dříve Pavle, narozených alebo vyrobených? Co je slušnější? Vyber si. A teď mě tady někdo volá. Aha, to je Soňa dokonce, tak já vezmu do vysílání. Štátu Československa, spousta nás žije. Vyber si. A teď mě tady někdo volá. Aha, to je Soňa dokonce, tak já vezmu do vysílání. Pavličku, vazba. Soni, ahoj. No tak teď jsem z toho úplně divokej, takže ty jsi musel slyšet. Prosím tě, já ji ještě jednou zavolám, ono to nějak opravdu podivně zavolala a zase nezavolala. Vydrž, prosím tě. Vydrž. OK, takže ty jsi musel slyšet. Prosím tě, já ji ještě jednou zavolám, ono to nějak Soňo, co tam s tím máš, prosím tě, ty to tam pouštíš někudy přes něco, to tam leze dvakrát. Vydrž. OK, takže ty jsi musel slyšet. Tam máš puštěný vysílání do toho. Vypni si vysílání do Skypeu, jo? Prosím tě, Soňo. Jo? Už si myslím, je to dobrý. Mluvíš teďko? Můžeš mluvit? Ano. Tak, ty jsi měl zapnutý vysílání do Skypeu a ono mi to tam lezlo. Tak se omlouvám, takže už jsem ve vysílání? Ano, jsi ve vysílání, rovnou. Ahoj. Tak já vás zdravím. Zdravím posluchače Pavla a Joška. Tak jsem tady na značce u počítače. Jsem rád, že jsem dneska byla, dneska jsem byla ukecána posluchači a Joško mi tak volal a takže jsem ráda, že se to ujalo, přesně to, co jsme posledně zaseli, to setkávání se, takže nejenom teda na našem svobodném vysílači, ale i fyzicky a zhodnotili jsme tady s Joškou přes telefon, že by bylo opravdu fajn, kdyby se lidé více setkávali a ti, co budou ještě chtít teda dorazit za letního počasí, mají dovolenou anebo prostě vymysleli jsme víkend teda 30. pátek 38. až neděle 1. 9. Takže máte možnost sem k nám přijíždět na místo, které někteří už znáte, tady na tábor Polana u Javorníka. Takže více, vymysleli jsme to takhle, že uděláme kratičky si vysílání, takže do neděle zveřejním aj pořad k tomu. Uděláme si to takový rodinný a no, prostě tak, jak jsme si s Joškom řekli, přichází už ta doba, nebudem všechno říkat do toho éteru, protože jsou tady i nějací určitě i naslouchači, kdy je třeba řešit i jiné věci, i lokálně, takže mě teda mrzí, že jsem s mnohými posluchači neměla možnost vlastně se všemi hovořit. Bylo vás tady tolik, že budu ráda, když dorazíte a třeba i jiní, kteří jste tady nemohli přijet zrovna v tom červnu. Takže vše se dozvíte, co a jak, nějaký ty spoje a nebo zapnete intuici a určitě doraste. Máš k tomu něco, Joško? Mám. Já bych prosil tak. Zoberte si doba toho srdcia.
zoberte si lásku a obložte to takovým dobrem a poďte. Len tak zo srandy. No môžete prísť, kto nemôžete, nič sa nedieje. Dúfam teda Jeník, môj přítel, kameraman, že urobí zase nejaké video z toho. Zase tam bude trošku sranda, trošku prča, trochu veselo. A ja si myslím, že to československé pohraničí, možno, že dáme energiu tomu návratu k tej svébytnosti Československa. Ja tomu verím. Protože ano, ono je zrovna tenhle měsíc je takový čas. Bude tady nějaký to výročí SNP, že národní pochod dokonce se pořádá, který půjde i přes Moravu tady a přes Bradlo a Javornický vrchy. Dám určitě na Svobodný vysílač vědět ty datumy, kdyby někdo chtěl si udělat túru. A hlavně teda my jsme zhodnotili, že je třeba rozšiřovat tu, no v podstatě tu naši rozšířenou rodinu. My to, já tomu říkám takové to susedské setkání. Takže vy můžete být klidně i z Prahy. Neznamená, že my se tady scházíme takhle lokálně, ale určitě dojeďte jak ze Slovenska, tak z České republiky. Jožko, ty tam pořád něco povídáš, nejsi slyšet. Musíš počkat, až domluví jeden. Tak. Soni, ale ještě upozorní posluchače, že koncem srpna tady má začíná houbová sezóna. Hříbečky. Ano. No, takže... Ano. Doufám, že počasí se vydaří, ale uděláme to určitě za každého počasí, takže zázemí tady máme. Ještě se dohodneme, vy, kteří byste chtěli přijet, jenom napište maila, jo, ať víme, kolik vás teda dojede a domluvíme se takhle jako po skautsku, kdo co by mohl přivést a dáme to prosím nějak tě, dohromady. Řekni ten mail, aby zase nepsali všichni mě a já by tady byl nějaký zprostředkovatel. Já jsem říkal, že to je víceméně... Víceméně vaše akce tam, jo, která je jakoby pod záštitou Svobodného vysílače, ale vlastně to oficiální setkání bude až toho 5. To je něco takový, něco navíc, samozřejmě zajíte. Bude... Lokální vlastně setkání a vlastně iniciováno posluchači Svobodného vysílače. Takže svc.studio.cs@gmail.com. Dám k tomu ještě tenhle týden pořád i v písemné podobě. To na Facebook. Ano, událost, bude to tak. Takže je to otevřená událost, přátelské setkání a rozšiřujeme tu rodinu a ale takový ty nejdůležitější věci si řekneme na místě. Takže to nejdůležitější. Prosím tě, tu pozvánku urob. Tak, ano. Omluvám se ti, tu pozvánku prosím tě urob aj pro mě. Pošli mi na můj mail, ten ti dám potom soukromě, nebo já se teda posluchačem omluvám, já už teda trošku se zdialím z Evropské unie, já se vracím do Ruska, ale to o tom potom, ale spíš jde o to, že já bych to zverejnil na VK, na síti, kterou Část ľudí tým pádom, že sme urobili to setkání na tej Javořině, alebo teda u teba, alebo na tom táboře, kde vám bolo dobře, tak spousta ľudí sa vrátil na VK.com. Doporučujem túto sieť, ešte sa tam dá slobodne psať, takže ja ti potom pošlem na mňa kontakty na VK.čku, ja to zverejím na VK.čku. A ďalšia vec je to, ja by som chcel, aby to bolo takové opravdu naše. My sme tam, povedzme, poväčšinou Jeník, jak tam mal tí deti, alebo také, to sú boli ľudia, ktorí sú všetci, Mirek, na ktorú strašne rád spomínam, ktorý tam hral na tých husliach, to opravdu bolo niečo božího. Ja by som chcel, aby sme sa zase takíto ľudia tam zišli a boli tam sami s sebou. I blázni majú právo žiť. Doufám, že přijde víc i Slováku. Posledně bylo hodně teda nějakých slavností, jak na Myjavě, tak na Javorníku folklorních, ale tentokrát by mělo přijít i více lidí ze Slovenska, takže vysílač poslouchá náš i hodně slovenských lidiček. A určitě takhle, nedělejte si starosti s tím, kam dát děti nebo vnoučata, vemte je sebou, jo? Prostě dojeďte. Prosím tě, jsou tam vlci a medvědi, nakrmíme vlky a medvědi.
Ale pozor na nějaký tchýně, jo, tak jako zvažte, koho vzít teda. Studený predavač, či teplé párky a studená tchýňa, víš, jak to znáš. Nějakou tchýňu predáme, budeme tam mať zelený trh, tchýňa 10 deko, 12 korun. Joška říkal, že teda disponuje vejci, že doveze vejce. Já tady taky něco chystám na okoštování. Zadařila se mi ořechovica, takže no. No, tak to bych si dal taky. Ještě nějakou pořád mám tam odsud. To je výborná věc, takže super. No. Doufám, že zbyde Soňo nějaká, až přijedeš toho 5. sem k Plzni, do Rokycan, no, na ten sraz, jo. Že ji tam nevypijete všechno. Tak. Přetříme ti dámy. Každý to flusne, rozumíš, aby to lepše uzrálo. My ti ušetříme. Tak, pánové a dámy, tady se to nějak zvrhlo na takovou praxprostou jenom pozývačku a podobně. Já si myslím, že by se tomu ještě nechalo říct něco víc, ano. Určitě, a nejenom takto. Soňo, ještě něco máš, nebo... No, to jenom uzavřu, že teda v neděli budu mít pořád z tohoto prostoru ze studia CS, takže vás zvu k poslechu ve 3 hodiny odpoledne, anebo ze záznamu, budete tam mít veškeré informace, takže a potom těším se na to osobní setkání teda s vámi a jo, necháme si i nějak, a ten, kdo je zvědavej, tak určitě doječte, protože takový to zprostředkování těch informací, to není ono. Tak jo. Tak se mějte pěkně. Děkuji. Chlapi, tak jo. Ahojte. Ona nám pově, chlapi, Pavle, my ženatý. Jsme chlapi ještě. Počkej, ale já to něco. Pojďme do toho politiku trochu. Já bych se tak nějak, tak dovolíš ještě, tak ano, to, co tam udělal Mirek, třeba z toho řemesla, já si myslím, že Sonja ještě oslovit toho pána, toho košíkáře, to si myslím, že bylo opravdu skvělé, ten člověk byl opravdu hodně zdatný, alebo tam byly věci, které jsou. Já se pokusím tady má ještě oslovit, ak se mi teda povede na tom mojem Slovácku, ak se mi povede, osloviť tady ma tí moje známe, ktorí ešte dělají nejaké tí staré remesla, pokúsim sa ich osloviť, ale väčšinou priznám sa, že to sú ľudia, ktorí budú mať ťažkú cukrovku, alebo teda moja manželka dělá v sociálnych službách, takže viem, jak to veci majú. Priznám sa, že Františkovi, ktorého som chtěl už minulé dovést, ale už odrezali moje druhú nohu. Vladin tady ma, ktorý je takový akoby, že obrovský zemědělec a hodne uznávaný medzi tady ma místníma, ako agronom, ako človek, ktorý presazuje to prapôvodní zemědělství, tak taky už ma mrzí, že má cukrovku veľmi ťažko a už je to problém. Dneska som bol zrovna pomáhať trošku pytlať pšenici. A mrzí ma, že tí moji lidi, ktorí by som rád ukázal, je tu Franta, bývalý mistr Európy kulovej strelbie, tu sú lidi Joška Panáček, bývalý olympijonský vítez z Montrealu z 67. Ale žiaľ Bohu, mrzí ma to, že sú už väčšinou starší páni a oni s tým cestováním už majú trošku problém. Že tady má, je to v tom okolí, tady má také osobnosti hodne veľké, ale oni sú tak akož trošku zastydlí, alebo respektíve oni ten svet vidia trošku inak než naši mladíci. A teraz ja sa snažím nejakým spôsobom tých mojich mladých trošku vrátiť na tú akoby dobrú rovinu, alebo jak bych to nazval, neviem, jak to nazvať, v tejto chvíli, ale mrzí ma, že títo ľudia, ktorí sú tu, takové zácne osobnosti, mrzí ma, že oni sa už boja. Mm-hmm. Neviem, čeho sa boja, ale oni sa boja. No, bojí, ako myslíš, toho systému, nebo čeho sa bojí? Nie, prezentovať sa ako na verejnosti, neviem prečo, lebo Franta, tady má z Kostelán, ktorý, vravím, to sú mistri Európy, ktorí strílali za Československú republiku, strílali za zbrojovku Uherský Brod, to byla takzvaná lovecká střelba. I když povedl i můj brácha, který je mistr Evropy asi před 5 roků, mistr Evropy lovecké střelbě, ten absolutně, ten tomu neříká nějaká alternativa, nic, on je v systému uvázaný. Mm-hmm. Pak je tu právě to Joška Panáček, 67. rok v Montreal, olympijský vítěz v brokové střelbě, jevský baterie. A tu jsou takovýto lidi a tu je paní
Fibingerová, která je, myslím, hodně lidí v tomto státě říká hodně to jméno. A on, to je také sluníčko, že to by se člověk jako před něm stýděl a zarýpal do země, lebo ona žije z tohto systému, je podporovaná dotačně, tu má nějakou hospodu, který je Foxa, takže to je hodně dotovaný. A je tu takových jako osobností hodně. A povedzme, že i kdyby jako někdo nemal až taký záujem, jako jen sedět někde jako pecival, alebo teda jako hříbeček, tak zase je tam to, co jsem zopakoval tehdy, řeknu to znova. Je tam Kužilov veterný mlín, který funguje od 17. století, je to Uherský ostroh, kde jsou pivovary, kde jsou krásné zámecké katakomby, je tu lapidárium na Velehradě, kdo by chtěl vidět Velehrad, alebo kdo by chtěl vidět v podstatě slovanské sídliště, to je na Modré, včetně toho kostelíku z 11. století. Je tu opravdu spousta věcí. Kdo by to chtěl len pojít jako výlet, který by nechtěl s náma sedět tam nějak žvanit, jako my užvanění, alebo je teda já užvanění, a chtěl by se jenom tak projet na Slovácko alebo na tu Jižní Moravu, spojit dobře s užitočným. Je tu spousta možností. Zase vzpomínám Sonine Mijavské kopanice, které mají, kdo si pamatuje Jožka Kronera, herca, to jsou Slovácko sa nesúdí, alebo Sváčko Ragan, kdo si pamatuje Tři díly s Jožkom Kronerom, to se všechno natáčalo tam. Potom je tam Košariská, to je asi 17 kilometrů, je tam mohyla Štefánikova, je to obrovské rodiště, je tam krásná mohyla na kopci, která je z bílého mramoru, je to krásně široko daleko vidět. Kdo by nechtěl na tu slovenskou stranu, je to Buchlov, čiže to jsou ty princezná, nie zemlejná, ale tu se natáčalo asi 6-8 pohádek, včetně četnický humoresek, Buchlovský hrad. Je tu opravdu, kdo by nechtěl akoby sedět a jenom akože pokecat, alebo toto a chtěl by si urobit jenom výlet z Čech, chtěl by zažít něco pěkného, tak opravdu od pivovárů, malých slobodných pivovárů až po zámky, hrady, si myslím, že tady mají to nadíjité a ještě do konca, teď kolem konca srpna budou tu nějaké jízdy králů nebo nějaké takéto slavnosti a většinou začíná, teda co je to nejdůležitější, začíná to burčáková sezóna. Takže kdo by chtěl, začínají burčáky. Prvé sa obírají dneska, jak jsou na obecním úřadě, nebo u nás na městí jsou, tak začínají se zbírat prvé hrozny. Už zákaz stíkání, teda chvála Pánu Bohu, mě to vadí teda jako osobe, ale dneska se začínají prvé zběry burčáku, takže do 14 dnů, což teda odpovídá tomu času, který jsme zase zvolili, alebo chtěli jsme nějakým způsobem představit, takže už začne ta burčáková sezona, čiže začnou vynést klípky, to jsou Polešovice, to jsou Moravský písek, to je, tady má Velká nad Veličkou, Veselý nad Moravou, takže tady má ty sklepkových oblastí Vlčnou do Zná a v takzvaných vlčnovských bůdách, to jsou opravdu nádherné věci. Tam teda i s mojou manželkou několikrát v noci byli, takzvané vlčnovské bůdy, otevření, a je to taková jako, že lidová veselica, tak jak u vás je dechovka, bo když se já chodil na Tachově, co chodí na ty ludácké slavnosti, nebo na chodské slavnosti, čo bylo něco nádherného, pak jsem tam pár roků žil, že je ta vyváženost toho našeho národa je opravdu nádherná a neskutečně krásná. Oslovili jsme to ještě, jak teda ještě můžu, tak oslovili jsme Joška Kozáka, to je Ekoruna. Ano. Ten je odkud, jestli můžu, Joška Kozák? Ten ze severu a pokud bude v tomto státě, tak přislíbil spolúčast, alebo spolu, že by se tam s námi setkal bez problémů. Ten Jožka Kozák je velmi poslouchaný člověk, nejenom e-koruna. Ta e-koruna dřív bych řekl, že je jenom takový přidružený. On naopak dělal velmi dobrý pořady ještě s Jardou Greenwaldem. Podívejme se pravdě do očí. No, něco takového to bylo, nebo to bylo ještě něco podobného název? Dějiny, asi, alebo historie. Ano, něco je takového. Praštý. Něco takového, no. Nyní napojí na Janka na pana Kozáka Jana. Ano. A Jožka to zobral z té jiné jakože struktury. Do toho jsem se teda moje maličkosti můžu do toho přispět do mlýna. Tak já jsem se napojil na Puli Segodňa, to je kamarád z Ruska.
Pak je tam ještě Igor Lazarev a podobní kluci, kteří tyto věci už doplňují pro mě. A to je ta VK síť. Já samozřejmě Facebook už mimo odstraněn, takže já už na Facebooku nejsem. Ale na to slovanství a podobné věci je tam obrovské informačné pole, včetně povedzme, aby som další věc, kterou jsem ještě chcel dneska velmi jsem tě požádal, aby som mohl vysvětlit. Mm-hmm. Chtěl by som hodně lidem vysvětlit, že to Rusko, o kterém je tu omílané, to zapadlé Rusko, jako jsem takovou informaci, ty ruské činžáky, tak jsem tam zverejnil nějaký pár fotografií a pár věcí. Na mojom profilu je verejný, já se za nestydím. A myslím si, že bude hodně lidí překvapený, lebo znova zopakujem, teda já nějak od 1. září se chystám jako jezdit do Ruska naspäť. Já jsem jezdil 8 nebo 9 roků, jsem jezdil. Vracím se akoby do toho pracovného poměru zpět, z toho mojeho známého, u které jsem jezdil kdysi. Nela Lísková mi posílala tiež nějaké fotografie, tiež je na VK. Hodně lidí, Tereza Smencerová, hodně lidí se vrací na VKáčko. A zatiaľ je to slobodná síť, ještě zatiaľ je. Sice už jsou tam trolovia, už se to snaží nějakým způsobem blokovat, ale ještě stále je to slobodná síť. Ještě stále se tam může písať to, co chceme. Však viděl si moje správy, čo jsme si my dva psali. A pokud opravdu chcete a máte záujem, já teda budem se snažit, alebo teda mám nějakou domluvu, že urobím nějaké, pokud se všechno poveda, nic se nezmení, urobím nějaké videa, nějaké fotografie, aby som ukázal našim ľuďom, že nie sú to naši nepriatelia Rusi a že žijú normálne, lebo já teda nějaké online veci mám, ale to je stále len niekto niečo mne posiela, ale chcem to zažiť ve skutečnosti a chcel by som podať o tom svedectvo, že nie sú to lidojedi a nie sú to nejakí, ako sa to hovorí, kanibalové, nebo tak něco, ako nám pán Karlus se vysvetluje. Mm-hmm. Takže v tomto smyslu by som nejaké svedectvo chcel vykonať. Akurát teda mám teda spoustu fotek, ktorí sú tam a všetkým dávam akože na vedomí, nejaká Marina Rožežnská, že keď sa podívate na tie fotografie, nie na fotografie ako takové, ale keď sa podívate, že tá holka robí fotografie, tisíce fotografií, tak žádny chemtralist na tých fotkách nevidíte. Jestli to robí úmyslne, alebo neúmyslne, to ešte neviem, to si chcem práve preveriť na vlastnej koži, ale údajne tam chemtralist neexistuje. Hmm. Ale povedzme, že mám to potvrzené, že neexistuje tam. A týmto aj Jožka o základu dneska myslí, že bude poslúchať túto reláciu. Takže prosím aj Jožku, prosím tých mojich priateľov, ktorí ste videli, ktorí ste tam boli, či Gábina a podobní lidi, všetkých chcem poprosiť, kto budete môcť, budete mať chuť. Urobme si setkanie, len tak přátel. Chemtrails tam, prosím ťa, teď se bavíš o které oblasti, kde neexistuje chemtrails? Rusko, Čína. No, Rusko celý určitě ne, ale určitě za Uralem tam na tom tam prakticky neexistuje. A víš, proč tam neexistuje? No, protože tam nelítají skoro letadla. Ano, tam nejsou žádné trasy, takže tam skoro nic nelítá. Daj si flygradar. Ano, přesně. Tam se zkracuje trasa mezi Evropou a Austráliou, alebo respektive mezi Amerikou a Austráliou se zkracuje cez severní, alebo cez Sibíř, keď to ještě jezdí Arkhangelsk, ale Rusy teraz uzavřeli některé oblasti, uzavřeli kvůli tým avantgardům, aspoň třeba povedzme z těch stránek ruského ministerstva obrany alebo ruské armády, které mám, ale čo sa mi třeba fantasticky líbí, že ruská armáda, kromě toho, že má oficiálne stránky, tak tam dává ještě takzvané ještě takové jakože dokumentárné filmy, ale teraz vysvětlím proč. Na Krymu mal byť postavený, Ivan Kratochvíl mi to potvrdí, mal byť postavený takzvaný Datel. Ano. To je za horizontální radar. A který byl který býval u Černobylu, ano. Tak, ale tím, že ruská armáda odkryla svrchnú část půdy, a našlo se tam, povedzme, kosterní ozůstatky predhistorických zvířat a podobných věcí, tak ten radar se posunul.
a okamžite ruská armáda má svoje vlastné archeológie. A tu by som chtěl napojiť, kdy si si mal ty, Pavel, relácii, myslím teraz, myslím s panem Dležalem, nebo s Jardou Chvátalem. Ano. Když si ty vytáhnul, alebo vytáhli se tehda, že mám to potvrzené, že americká armáda ani tak nejde po tých akoby bojůvkách, nebo co si kam si, ale oni jdou po artefaktoch. Tehda ruská armáda poslala nějaké divné lodě do Saudské Arábie a odvezli něco z Jordánska, do Saudské Arábie a odvezli to někde na Antarktidu a byla tam nějaká židovská Jehova nebo Jehuda, nebo co to bylo, nějaká sekta, nebo co, a odvezli nějaké artefakty. A v tu období byli všetci, či už to byl ruský nejvyšší představitel církve, ten Kirill, ano. Zrazu všetci čekali na Antarktidu. Že všetci tam zrazu sa slézli. Či to bol ten americký viceprezident, bol tam, myslím, nie Obama, ale Bush, alebo Kerry tam bol, ja nevím, teraz presne, to by som si musel akoby často nejak složiť, mám to nejak podkladané, ale tam bolo zrazu veľké udání, alebo udialosť, ktorá bola na Antarktíde a boli tam odkryté artefakty. A myslím si, a som v tom presvedčený, že tu nejde ani o nejakú ISIS, nebo o nějaké bojůvky, nebo co si kam si, ale spíš tu jde o ty artefakty a o to zlato. Je to docela možné. Já jenom, aby si viděl, tak jsem ten flight radar 24 tam hodil na obrazovku, co se týká toho chemtrails, tak aby si viděl, jaká je koncentrace vlevo je Evropa a kolik je toho nad Sibiří, jo? Takže prakticky tam nelítá skoro nic, to je nepatrně letadel. Jo? Evropa a to tam... Ano. Ale ještě, teraz promiň, ještě ti skočím, když jsem chodil v 90. roku v Rusku, nebo jsem jezdil ještě v 90. rokách v Rusku, já jsem jezdil v těch šílených dobách za toho strýce alkoholika, nevím, v rozmezí 98, ne, to jméno neříkáš, jak všetci víme. A teď jsme chodili do Archandělska, to byl severní polární kruh, tam takzvané ústí u Archandělska, tam byly takzvané podnorkové základy, to byla chráněná oblast, kde nám vybírali z kamionu vysílačky, telefony ještě mobilné, samozřejmě tehdy ještě neexistovali, ale vybírali nám ještě z kamionu vysílačky. Tam to bylo kryté pásmo a přiznám se, že tam jsem čekal 4 měsíce, povedzme, ono to nazvali jako direvňa, jako jedina, a bylo to o velikosti, povedzme, Olomouce a byly tam 2 auta. A když jsem potřeboval něco si koupit, nebo já nevím, nějak nakoupit, tak samozřejmě to zvláštné povolení úplatky a co si kam si. Ale teraz, co mám od mojich kluků, nebo kluci, kteří jsme spolu jezdili, jak pokračovali dál v těch jízdách, tak dneska hovorí, že to je úplně co jinšího a chcou, i je to moja túžba a doufám teda i poslání, že chcou všem ukázat, že to Rusko není to dementní nebo debilní Rusko, a že to je normálně rozvíjící se štát, který ví, co chcou. Nebo dneska už máme důkazy, že vlastně Rusko je největší obilnice světa. Trůflí už dokonce i Kanadu. Mm-hmm. Priznám se, že já tam se vracím z nějakého osobního důvodu a priznám se, že se už těším na tu prácu, jakože tam budu jezdit a těším se na to, že nebo právě informace, které mám lidi, kterých poznám už 20-30 roků, tak ty kluci, kteří mi říkají, že to je úplně jiný svět a budem hodně mile překvapený. Mm-hmm. Takže přiznám se, už se těším. Mm-hmm. Ne, že by som utíkal z tohto státu, ale je to jedna z věcí, které si myslím, že člověk má vědět, kam chodí a máme vědět, jak se věci ve světě dějí, Pavlíku. Mm-hmm. Ano, v pořádku. Já tady ještě totiž něco využívám toho a něco tady komunikuju. Já tady něco komunikuju ještě s někým jiným, jo. Takže, bych to chtěl říct, takže ty se chystáš prostě... Chceme narušit ten mainstreamový blábol o tom, že v podstatě Rusy jsou neandertálci, kteří mají v ruce nějakou sekerku a s nějakým kamenem ovázaným kožu, nebo já nevím, co rozumíš, že to nie je pravda a chcú vydať svedectví nejakým spôsobem. To, čo Jožko Kozák, kedy si ma nejakým spôsobem restartoval, nastartoval a samozrejme, že ja som řidič z povolání, som řidič, či už som jezdil na kladovkách, nebo som jezdil v lesníctví, nebo ja neviem co, ale vždycky som ho řidič, akurát zmena prostredí.
To je asi tak nejdůležitější na tom, co jsem chtěl tomu týmto sdělit. Jasně. Já jenom se tak zeptám, takže ty teda se chystáš tam prostě na dobro odejít, jo, do toho Ruska, protože... Já budu jezdit mezi Českým a Ruskem, nebo žádné embargo neexistuje, Pavlíku. No, embargo asi neexistuje, ale potřebuješ asi pas, ne? Ano, pas už mám. A nějakou tu výjezdní doložku, nebo já nevím, nebo vízo, nebo vízum, jak se to říká. Vízum asi potřebuje. Prosím? Takzvané AB služebná já. No, takže vízum, ano. A to máš taky, ano. To je na 12 měsíců. A každý rok se to obnovuje. No, dobře. No, v pořádku, jako nic proti tomu. Samozřejmě já věřím, že by tam možná rádo odcestovalo i mnoho dalších lidí. Kdo ví? No, já bohužel takový nejsem, protože já tak nějak dostíhnu tady k tomu. Já bych nechtěl ani na západ, ani na východ, ani na sever, ani na jih. Já se prostě cítím doma tady. Ale jsou situace, kdy tento systém lidem už ti drží takové nepříjemnosti, že opravdu raději by někam vypadli, kde by měli klid. Jo? Já nikam neutíkám. Já milujem Slovácko, já milujem Jižní Moravu. Ano. Já žiju tady, má 27 roků, mezi tím jsem samozřejmě jezdil po světě, jezdil jsem Severní Afriku, jezdil jsem Kuwait, jezdil jsem Syriu, Libiu, jo, jezdil jsem Fajerské ostrovy, Rusko, já nevím co, můžeme si to vykládat Sarajevu a podobně, už párkrát jsem to s Ondríkom prebíral, aj s Mirkom Šmídom, já jsem už pojezdil celku, ale vždycky to moravské Slovácko, které milujem a jsem tu nějakého důvodu, našel jsem tu aj prvou, aj druhou manželku, mal jsem tu svoje děti, aj keď pán Boh mi jedného syna vzal, alebo syna mi vzal, ale stále Morava je nejkrásnější kút světa, tak jako ty miluješ Plzeňsko, tak jako já milujem, a teraz odpustí mi poslucháči, já milujem Tachovsko, milujem Český les. Ano. To jsou krásné smrkové lesy, to je krásné mechy, tam hřibů, priznám se, za 2 týdny 71 kilo hřibů, to dotáhnu do baráku. To je opravdu něco úžasného. Tak, jako je krásná Kanada, Česká Kanada, tak je krásné Novohradsko, tak, jako jsou krásné novohradské mlýny. Toto já svoju vlast Československo nepopírám. To ani náhodou. Já jenom, byla mi daná možnost výběru povolání alebo výběru práce. Alebo kde můžu pracovat. Já západ jsem si prežil svoje, jo, dvakrát v kriminálu, já nevím, co všechno za úplné malichernosti. Jezdil jsem 8 rokov v Rusku, nemal jsem jediného problému a teď to bylo jako opravdu divočina. Jasně. A to nějak v poslední době, až jsi se takhle rozhodl, tak nebo už jsi na to myslel delší dobu, nebo jak to je, protože já vím, že ty jsi byl dost, nebo že jsi stále dost křesťansky založený, i když teďko trošičku možná své hodnoty lehce přehodnocuješ, já nevím. Vím, že jsi tady měl určité pořady, taktéž na křesťanské téma, ještě s Janou Kráskovou a tež o tou zaďkem, pozdravujem o tu. Ten prý se si říkal, že se na nás taky chystá někdy se kouknout, je to možné? Ano, co mám, jako my jsme ta partia, která, jako, tam byl to gro, to původní, jako, ona se až tak moc nerozpadla, akurát my jsme trošku rozešli, jsme se na nějakých názorových čertov, ale Pavle, počkaj, mi na tom líbilo v uvozovkách hrozně, jak jste se tam do toho hrnuli tenkrát a nakonec se zjistilo, že ty křesťani, nebo ty věřící, silně věřící, že zdaleka nejsou všichni tak silně věřící. Ne, počkaj. Já ti na toto dám jednu velmi jednoduchou odpověď a myslím, že keby teraz zavolal kdokoliv z nich, tak ti dá tu jistou odpověď jako já. Mm-hmm. Tam nebyl problém víry. Tam byl problém, kdo v jaké rodině vyrůstal. Povedzme, já jsem v silně katolické rodině, vo farářské rodině dokonce, a ne jeden v rodině. Pak tam byli evangelici, pak tam byli lidi z jiných církví a teraz sloučit na verejnosti myslení a sladit jakýsi způsob víru jako takovou je v českých zemích nemožné, lebo Češi jsou husité, čiže podobojí. Mm-hmm. Češi mají jednu obrovskou výhodu a teraz se obrátím na teba a myslím, že mi to potvrdíš. Praha,
Plzeň, Česko, akoby tá česká kotlina, je úplne na inom morálnym základu. To není o víre, to není o Bohu, to je, ten základ víry je stejný, ale to vnímanie víry je iné. Češi si do toho jednou kecať nedajú. Ja žiju na Moravie, tu je silný katolicizmus. Mm-hmm. A ten katolicizmus základom, keď pápež si, a teraz poslucháči mi prominou, pápež si prdne a na alebo na Moravie vypadne z jeho ryti fazula. Chápeš to? To chcem povedať. V tej svojej víře oni, Pavle, môžem ti říct, že žil som, a ty o tom trošku něco nevíš, žil som několik let v lesích, v Zájima, v Šumava, jeho kalamity, co si kam si. To není o víře. To je, jak je prezentovaná víra. Když je prezentovaná víra dogmaticky, na čom my sme urobili tú základnú chybu, tá partia, že nám to šlo nejakým nátlakem, pak niektorí si mysleli, že sú víc než tí ostatní, na tom sa to rozpadlo. Ale do dnešného dňa tá skupina funguje. Akurát my nie sme schopní tú jednotu myšlienku prezentovať. Mm-hmm. My nie sme schopní sa postaviť, treba, dajme tomu, za Jana Husa. Veď vidíš, co dneska je zabordel kolem Jana Husa. My nie sme schopní sa postaviť za Jana Amosa Komenského. My nie sme sa schopní postaviť za naši mysliteľ. To je Štúr, to je Hurbán, to je Hoďa. My nie sme sa schopní postaviť za naše národovce, už dokonca ani za tú Boženu Nemcovú. Kde som ja teda žil asi 4 roky a fungoval som tam však výš okolo Hradce, vlastne my sme stratili jakúsi tú národnú identitu. My sa bojíme prezentovať svoj názor, lebo co kdyby náhodou niekto o nás niečo řekl. Čiže Facebook Hadra. Zase sa objavili 50. roky v bonzáctví. Údaj svého soucera. A myslím si, že tu je ten základný prvek, to je tak, ako mi chybí na slobodnom vysielači Petr Luft, tak ako by kľúci, ktorí mali svoje názory, rozumíš, nejak sme sa vytratili, kde sme do prčic? A jo, Petr Luft třeba zrovna včera volal, Pepa z Pardubic, ten sa na mňa trošičku naštval, ja věřím, že to brzo přejde, protože jsem za to samozřejmě nemohl, ale na jiné pořady volá dál a v pohodě. Jo, a je tu mnoho jiných, kteří sem volají stále samozřejmě, ale kam jsme se vytratili, tak ono by to chtělo samozřejmě nějakou změnu taky, to je pravda, že určitě je dobrý, když sem volají mnoho víc lidí, ale ne všichni lidi prostě to jaksi dokáží zavolat někam, že jo. Proto jsme poprosili, abo jsme se dohodli dneska so Soňou, proto jsem oslovil všetkými přátelé, ktorí sme tam byli, alebo proto som volal tebe dopolední a ja neviem co, alebo sú oslovy lidí a poďme to skúsiť znova, poďme sa dať do pořádku, alebo poďme sa dať do partie, alebo poďme spolu mluviť. Ale prestaňme sa sakra už konečne báť. Lebo ty víš o mne trošku víc, alebo teda, neviem, ktorí poslucháči ví, neví sa po troj pásoch. Čo mi ešte môžu vzít? Co môžu vzít? Vzali mi syna, zabilo mi syna, prišiel som o svoj syna 21-letého. O co ešte mám přijít? Matka mi umřela, jo? Ja už nemám o co prísť. Ale stále chcú ešte žiť a stále chcú, aby tento, lebo mám novú rodinu, mám deti, na ktorých mi záleží, mám vnučku, rozumíš? Tu je ten základ toho, že poďme, to bolo, to odešlo a spomínajme v dobrém, ale budujme znova, Pavle. Však ty tú sílu máš. To chcú, aby toto rádio tvořilo. Budujme, tvořme, komunikujme. To nemusí byť zrovna u tejto relácie, alebo když Maďar žvaní, alebo ja neviem, co všetko. Ale budujte, setkávajte sa medzi sebou. Jo, veď pamatuj si Rúža, ak udiela tie perníky, rozumíš? Že prišli ľudia, ktorí tam došli bezprostredne. Došli jednoducho ľudia, ktorí sa chceli potkať. A nikto neřešil, z akého základu. A zešli sme sa tam a videl si, ak, když to poviem teda poslucháčom a budem sprostý, tak sme hospodu vypili za 2 dní. A nocky naháňal pivo, kde si po supermarketoch. Tož nás tam bolo pár. No jasne, ja som to, ano. No, omluvám
sa, nebolo to až tak hrozné, ale on chudák nevedel, kere z kere do kere, on takúto partiu ešte nezažil. Takže on chudák nebol na to pripravený. Ale ide spíš mi o tú vec, že potkalo sa, mluvilo sa, sú fotky, sú videá, sú na YouTube, je tam Jeník Hricu s manželkou, sú tam fotky na, na tej rajčine, bo Paradaj Kremu, jak sa to menuje. Ale tam není žiadna lež. Ale tam boli ľudia, ktorí si mali co říct. A na tomto základe chceme budovať. Nie na nenávisti, alebo na nejakom boju. Jo, zoberiem súdlicu, nebo co. To ne, Pavle, to na to nefunguje. Hmm. Ale srdce, láskou, silou svojho vedomí môžeme zmeniť tento svet. Mielím sa snať. Hmm. Ne, je to tak, v pořádku. Jo, no dobře, no já tady, já říkám, já tady ještě něco píšu bokem, takže, ne, to je v pořádku, já jsem rád, že povídáš, protože já to můžu aspoň takto vyřídit, akorát možná nejsem tak úplně v obraze, o čem mluvíš. To, co jsem chcel mojim přátelům, kterým, já to, samozřejmě můj písemný styk, lebo pač, já píšem to svoje českoslovenštinou, ty, ktorí tú vec chápu a vedia si to preložiť, alebo tady mám toto prihraničí, tí to berú okamžite, ale niektorí ľudia nie, nevyslechnú moju myšlenku, ale spíš hľadajú, kde sa urobí pravopisne chybu, rozumíš? Na to, jak kašľu, kde aké i je. Zrejme, ako vždycky říkali, píš, ako počuješ. A ja som od lopaty, rozumíš? Ja som obyčajný človek, ja nie som, ja veľké vzdelanie nemám, ja som vyučený včelař. Doslova do písma, ja som vyučený včelař. Ja si nezakladám nejaké vzdelaní. Ja som, kto sem. Mm-hmm. A tie skúsenosti, ktoré mám, a dneska môžem dovoliť si tvrdiť, že mám skúsenosti z dvoch válek. Mm-hmm. A preto prosím tento národ, preto prosím týchto ľudí. Slovanské duše, nedovolíme žiadne extrémne veci. A keď tie, lebo už dneska som videl, už aj na malých mestečkách tie čierne papule, rozumieš? A tak tú babu vyflieska pred Albertom, že to som menom hledel. Lebo si dovolal s kočárkem predejít pred neho. Mm-hmm. My sme ako národ zapřeli sama seba, veď pre Boha živého, my husité, alebo národ slovenský, Janušíkovo plemeno, keď to poviem hlúpo, my národ, ktorý sme tisíce rokov bojovali o svoju existenciu, teraz nejaké bezurážky, a teda pozdravím chlapcov z Bisky, alebo tí čučkaře, a si užijú kafé, ale my sme zapřeli vlastný národ. Proč? Mm-hmm. Slováci chodili na vojnu do Čech, Češi chodili na Slovač. Či si potkal na vojne Maďara, rozumieš, bola to prča, rozumieš? Bolo to 2 roky určitým spôsobom stratenú, nestratenú času, ale boli sme pripravení brániť tento stát alebo brániť tento národ. Dneska sme rezignovali na vlastnú státnosť. Mm-hmm. No, víš, to je zase taková otázka. Niekomu to vyhovuje? No, ale mne nie. No ale... jo, tak ale to neznamená, že když to nevyhovuje tobě, že to nevyhovuje někomu jinému. Brát to takhle objektivně, já, když bys to bral takhle objektivně, tak prostě někomu jinému to vyhovuje a ty si proti tomu. To si myslím, že není úplně ta správný myšlení, jak takhle uvažuješ, protože to rozděluje ten národ. Ano, rozděluje. Tady spíš jde o to, Jožko, tady spíš jde o to mluvit tak, chovat se tak, aby ty lidi si nemysleli, že takto, jak je to teď, že to je to jediný a správný řešení, že to takhle je v pořádku. Bohužel takto si ty mladí myslí, protože nemají ty zkušenosti. Jo? Ještě ti Pavle, ještě ti udělám oponenturu. Jednu z jedných mojich bývalých relací jsem kdysi řekl, že máme jeden veľký problém. My si ešte pamatujeme. Čiže my sme ešte generácia, ktorá pamatuje bývalý režim. Či bol špatný, dobrý, nebo jaký makový, nebo tvarohový, to už teraz je nepodstatný. Ale my si ešte pamatujeme. By si som u Ondríka říkal jednu vec. Majú oni problém, že oni ten akoby reorganizáciu systému mali veľký problém a udelali ho moc brzo. Budú vymýšľať nejaké očkování nebo něco tak, aby nás tých 50-tníkov nebo 60-tníkov, lebo my sme väčšine mladí, akurát v občanke to vypadá blbie, ale oni nás musia nejakým spôsobom zlikvidovať. Pokiaľ nás nezlikvidujú, tak tie naše decká nezlomijú. Aspoň určitú časť určitení a vždycky vznikne opozice. Vždy.
I Římská říše, kdo študoval historii, historii, promiň, omluvám se, kdo študoval historii, kdo študoval rámci dostupnosti slovanských nějakých písomností, já teda mám teda možnosti ruských stránek, tam teda opravdu a doporučuju ruštinári, ktorí ste opravdu ostiahujú sa na VKáčko, podívajte sa, tam sú úplne, úplne iné informácie a na mainstreamu, to je tak ako Maďarsku, ako Lacko mi komentuje veci, takže aby som to hodil do nejaké kocky, čiže určité národy, ktorí ešte snažili zachovať svoju zvrchovanosť národného štátu, dávajú úplne inšie informačné polia alebo úplne informačné toky než my, ktorí sme, a teraz omluvte mne, prízdi sráči, lebo my sme otroci vo vlastnej zemi. A to je tá e-kurna, to je tvoje Zeitgeist, Pavle, to je všetko ze všim súvisí. Skúsa to podívať takový, akoby mne to kdysi jeden človek, ktorého si nesmierne do dnešní vážim, bol to nejaký misionář a on mi říkal, na všechno se dívaj ako na řecké divadlo. Síce herec hraje svoji roli, ale podívaj sa na kulisy. V čem hraje? Chápeš, co ti chcem povedať? Mm-hmm. Čiže my by sme sa mali začať dívať na túto situáciu, či to už u situácie nášho pána prezidenta, aj Babiša, ono, ja ho nezatracujem. Nejsem jeho volič. Ja som nespäťák, ja chodím do volebnej komunici za SPD, mám tu z toho hambu, ostudu. A to je to taký vedlejší. Jako proč hambu, ostudu, že jdeš za SPD? To prskajú, rozumieš, to prskajú. Ja som tu KDU ČSL, rozumieš, toto je dedina, alebo mestečko, kde KDU ČSL, všetci svati, rozumieš, tu každý, kedy beha po ulici, má ten krúžek nad hlavu. Daj pozor. Mne prišlo, že si sa choval dříve také tak. Ne. Za to ma moja matka vyhodila v 18 rukách z baráku. Aha. Preto som utekol na Moravu. Hmm. Ja postavím proti katolické cirkvi. Katolická cirkev je SROčka. Vlastické prudé SRO a o tom sa tejto relácii baviť nebudú, nechcú. No toto je moje súkromie, do ktorého si ja vstupovať veľmi opatrne chávam. Moji priatelia ako Štefan a podobní kluci Rado, Sabadoš, Oto, Zaďko a Tito Víjov, z jakého okruhu som vyšiel, oni Víjov aj mená, aj všetko. Tam som veľmi opatrný, lebo niektorí boli a niektorí neboli. Čiže niektorí boli vizíci a niektorí boli, vieš, ja to prirovnám k tomu vtipu, ak dovolíš teda a poslucháči, ak prominou, že prečo majú ministranti ulízané vlasy. Neviem. Ako víš, keď mu kúří. No. Aby si pochopil. Ano. No, a z tohto prostředí, jak si som taký sršeň, ktoré som vylezl a ono jara do toho hrýpu. Ja mám veľké číhadlo a ona, tá rodina, ma moc nemusí za tieto veci. A to ešte, to už sa mi vyhráža, že ti budú volať a budú ti vykladať, aký som ja hajzel. No, to už tu bylo taký. Takže ti říkám, že je to len o pochopení. Ja na českú zem, na Moravu, na Moravské Slovácku nedám dopustiť. Na Slovensko, na moju rodnú zem taky nedám dopustiť. My sme opravdu srdcem Európy a keď zabije niekto srdce, tak môže pomôcť len bypassy. Otázka je, z ktorej strany bypassy prídu. Ale bol by som rád, aby prišli od vedomia a nie umele. Uh-huh. A v tejto chvíli poviem, že viem, o čom mluvím. Áno. Lebo ja som tú šancu dostal. Dobře. V pořádku, Jožko. Jestli ještě něco chceš, tak určitě nejsem proti tomu, protože já tu pořád stále něco komunikuju, to je nějaký problémy. Ono jde o to, jestli mohu navodit takovou situaci, že já nevím, jestli posloucháš třeba pořady třeba s Mírou Zelenkou, s Chvátelem a podobně, já si myslím, že ano. Věř mi, že ano. Tak ten teď zrovna, třeba Míra Zelenka teď mluvil o tom, že sem přichází nějaký opravdu takové husté energie, které nás velmi zatěžují, které nás velmi zkouší. Jo? Jak ty to vidíš teď obecně s těma tak energiema? Věříš tomu, že nějaké energie sem dopadají, nebo co to vlastně je, nebo to je blbost úplná, nebo jak to vidíš ty? Tuto otázku čekal,
Akurát sa nevedem, v ktorú reláciu, alebo kdy my dva budeme o týchto spolu veciach hovoriť, kedy táto otázka príde. Áno. Ak si pamätáš, ja som, když to poviem úplne poslucháči mi prominou, a omluvám sa, lebo tam bola nejaká udalosť, ja som tzv. Zvednul tričko a Mirkovi som ukázal 26.10.2016, keď sa mi stala tá vec, ktorá sa mi stala. Dneska môžem povedať, že ja som kdysi začínal ešte s Jesse Venturou, to bol americký senátor, ktorý začínal do týchto vecí rýpať, to je rok 2009-2010, ja som to ešte to mal možnosť počuť v originálu, páč som bol v zahraničí, bol som niekde na západe, teda na tom záchode, ako vravia Rusi, na záchode, takže tam som sa dostal nejaký informačný boliav a umúvam sa. Ale čo sa týka tých energetických tokov, s Mírkom súhlasím, ale i nesúhlasím. Mm-hmm. Míro má obrovský potenciál, ale on je pro určitú časť ľudí. Ale ja som sa neptal na to, jestli s ním souhlasíš nebo ne, ale ptal na to, jak cítiš, jestli ty energie opravdu tady jdou a když jo, tak co to je za energie dle tebe. Jo, nejde o to s někým souhlasit nebo nesouhlasit, ale jak to cítíš ty? Ja ti ty energie vysvetlím. Mm-hmm. Tak dobře. Ak dovolia poslucháči a príjmu moju osobnú spoveď, ja im poviem moje posledné 3 roky života. Čiže umrela mi maminka. Maminka mi umrela ťažkú rakovinu, ale dostal som šancu týždeň pred jeho smrťou sa s ňou takzvané rozlúčiť. Mohol som sa s ňou stretnúť a mohli sme si vyříkať za všetky doby svojho života a povedzme na nejakých 50 rokov sme si mohli vyříkať svoje veci. A došlo tzv. Odpustenie. Čiže tie energie majú určitým spôsobom obrovský význam. Mesiac na to, ako maminka umrela, som dostal triinfarkt, alebo mám ten trojitý bypass. Prišiel som otepný, jo. Uh-huh. Myslel som si, že som v konci svojich síl. Ne. Ten lékař, ktorého som na pámu zaplať, je to zase náš Moravák, alebo človek, obrovský patriot, ktorý povedal, ja si ba ešte udelám chlapa. Dneska žijem normálne, více menej, na 95% žijú normálnym spôsobom života. Do toho mi zabilo syna 21-letého kluka, ktorého mi roztrhla mašina v práci. Nejaká chyba tam v tej firme, viacero pochybenia, ale jednoducho roztrhla 21-letého syna. A v tej poslednej hodine jeho smrti, keď jeho duša opúšťala jeho telo, tá jeho duša prešla cez mňa. To sú veľmi osobné veci, ktoré teraz hovorím, vidíš na verejnosti, ale řeknu to. Nemám, hlani nemá zmysl. Môžem vám řecť, rodičia by opravdu nemali prežívať smrť svojich detí. Je to veľmi ťažká vec a najhoršie je to, že ten chalan nikomu nikdy neublížil a co vím, tak na jeho pohrebu, aspoň teda ja som bol teda mimo, lebo ja som po infarkte, takže tam boli lekári, ktorí ma držali nejak hromadia, ale bolo tam 2000 ľudí, ktorí sa to šlo s nerozlúčiť. S mladým klukem 21-letým, ktorý v živote nikomu nikdy neublížil a povedzme, že odišiel s čistou dušou, katolíci alebo kresťania vedia, o čom hovorím. Čiže nikdy nebol poskvrnený ničím, ani tým, ani tamtým. Jednoducho čistý mladý kluk. A mašina mu roztrhla hrudník, vytrhla mu kus plíc, otrhla mu kus srdce. Jo, rozumela mašina nejaká práci, kde firma zanebáva svoje povinnosti. A teraz čo, mám nenávidieť? Mám sa mstiť? Alebo co mám delať? Skúste mi poradiť. Alebo skúste vnímať. Niekto rozhodol, že ten človek prežil. Takto som si 89. prežil svého bratra, ktorý mal 16 rokov, keď sa štrkotal s klíčkama. 2. prosinca 89. som si niesol náruči svého bratra 16-letého, ktorý bol moje vlastne více menej dvojče. A niesol som si, ja som mal 140 alebo 120 kg, ale mal 40 kg. Po ťažkej rakovine lymfatický uzlin. Mám nenávidieť tento svet, alebo mám milovať tento svet? Skúste mi poradiť. Alebo skúste sa žiť do tej situácii, ktoré som žil. Uh-huh. A nemá to na život. Uh-huh. Ja som sa ale ptal trošku na inú otázku. Jestli takový ten jako politik, jo. Zeptejte se mi, na co chcete, já vám odpovím, na co chci já, jo. Takže asi tak. Já jsem se ptal na to, jestli ty energie nějaký přichází, protože oni ty energie mají mít jistou funkci podle některých lidí. Čistý. A já jsem... Čistý.
Ještě jednou. To jsou energie čistě očisty. Hele, jestli vydržíš, já tu přečtu takovej článek, který mi tady přišel. Poslouchej mi, zapamatuj si to a pak mi na to odpovíš, co si o tom myslíš. Jo? Přišel mi článek, ale ani nevím, od koho to je jedno. Aktuální změna, nárůst ega a snížení vnímání intuice. Ano, podle některých to tak je. Úvod. Důvodem tohoto článku mě vedla skutečnost, že zhruba za poslední měsíc došlo k zajímavé změně energie, která přímo ovlivňuje mozek ve smyslu našeho rozhodnutí. Co budeme ihned dělat a posílení našeho ega. Jen podotýkám, že níže popsané mám ověřené nejen na sobě, ale i na rodině a známých. A není to článek od Míry Zelenky ani od nějakého jeho příznivce, je to prostě od někoho úplně jiného. Cíl tady je upozornit, jde o to, tímto článkem chtěl upozornit na aktuální změnu energií a její důsledky na člověka. Na základě této informace se pak rozhodnout, jak se dál chovat. Ano, a teď to tady je. Tato energie, která nás nyní obklopuje, dokáže přímo ovlivnit člověka následujícím způsobem. V případě, že se nám objeví v hlavě myšlenka, která přímo nesouvisí s naší aktuální činností, není logicky zdůvodnitelná, jedná se o druh intuice. V závorce intuice je v tomto kontextu myšlena jako proniknutí energie mimo jiné i vyšších těl nebo vrstev energetického celku člověka do mozku, který tuto energii převede do nám známé podoby, tedy myšlenky, kterou si uvědomíme. Na základě tohoto uvědomění si pak vědomě rozhodneme. Pokud je rozhodnutí ve smyslu například nemám teď čas, až to dodělám a podobně, až na výjimky a těch je velmi, velmi málo, jestliže se tak stane, tak vyšší těla mohou tento vliv energie anulovat. Dojde vlivem této energie, která nás nyní obklopuje, k posílení našeho ega ve smyslu, já jsem se rozhodl, například nemám teď čas, až to dodělám a podobně. Současně ke snížení proniknutí energie intuice do mozku. Výsledkem pak je stále větší verbální a fyzická agrese člověka. Ano, to se teď děje. Zajímavé na tom je, že toto chování člověk si neuvědomuje, protože je okolím upozorňován na to, že se takto chová a nechce si tuto změnu připustit. Uvedu příklad na sobě, tady píše posluchač, není to můj příklad, ale jeho. Z ničeho nic jsem najednou začal používat slovo prdel. No, dobře, to můžeme před desátou. Místo zadek. Přestože jsem byl na to několikrát upozorněn a vnímal jsem plně, co je mi sdělováno, přesto jsem měl pocit, že se mě to netýká. Až asi po 4 dnech při meditaci mi došlo, že jsem se propadl na úroveň hulváta. Následně jsem začal zjišťovat, co se stalo a proč. Výsledkem pak bylo zjištění, které vám nyní popisuju. Samozřejmě jsem i hned po tomto zjištění udělal kroky k nápravě, například vědomě jsem se začal opravovat, kdykoliv mi toto slovo proklouzlo mými ústy. Nyní, asi za 4 týdny, je opět nastolen původní řád. Pro zopakování tady je poučka. Kdykoliv nám proběhne hlavou, že bychom měli něco udělat a my to zazdíme ve smyslu až potom, nemám čas a podobně, až na výjimky těch je velmi málo, že pokud se tak stane, tak vyšší těla mohou tento vliv energie anulovat. Nyní dochází k nárůstu ega a propadu z pohledu duchovního růstu, tedy ke snížení intuice. Mimo jiné i vnímání vyšších těl. Závěr. Je jasné, že v současné době jsou na nás kladeny velké psychické nároky, které mají asi za cíl takzvaně oddělit zrno od plev. Možná to souvisí s budoucími změnami na této planetě. Prosím vás, udělejte vše proto, abyste zabránili této energii uspět.
Čili já chci tím říci, že ona sem jde jakási energie, která působí prostě na všechny jaksi jakoby negativně. Člověk řekne, je to negativní energie, je to špatně, ale tato... Ještě mi nech dopovědět, ano. Ale, Joško, ale tato negativní energie je ve své podstatě pozitivní, protože dokáže oddělit právě ty, kteří to zrno odplev prostě. Ty, kteří jsou trochu jako špatní, ale dělají, že nejsou špatní, tak ty se stanou těma špatnými. A pak už všichni vidí, že jsou opravdu špatní. A naopak, ti, kteří jsou dobrý a dokážou odolat této energii, ano, tak ty se stanou ještě lepšími, protože se to uvědomí. Je to pro ně ohromný poznání, poznatek jako blázen, ano. Toto je přesně to, o čem mluvím. Poznatek. Tak. A teď se k tomu vyjádří, prosím, tady k tomu, o čem jsem mluvil, jestli jsi to správně pochopil, tak se vyjádří, jestli to tak je, jestli to cítíš taky tak, a jestli to třeba je to tvoje rozhodnutí, takový do zásadní, který jsi udělal. Budu hodně rozprutoný. Já použijem dvě zásadní myšlenky. Čas neexistuje. To je ľudský výmysel. Žijeme v bipolárnom svete a myslím, že Mirek, keď budeš příští týden úterý s ním mluviť alebo vyslechnúť túto relaciu, myslím si, že to potvrdí. Žijeme v bipolárnom svete, čiže je tma, svetlo, minus, plus. Čiže toto jednoducho dávam odpoveď na nejaké podnety, nejakého času sledu a čo si kam si. Ja mám na toto jednu poučku, ktorá je hodne platná. Nič nie je zjavnejšie ako včerajší deň. Lebo včera, alebo povedzme, povieš mi, čo si mal 23.7.1974 snídanie. Ne, ani převčírem. Ani včera. Tak. A týmto to uzavři. Je tady a teď. Tady a teď je naskladaný miliardy, milióny, miliard je tady a teď naskladaný v tady. Teraz poviem ti dva sny, ktoré celku sem schopný pochopiť. Jeden bol sen môj a druhý bol môjho přítele. Bola silnica a boli napravo a nalevo díry. Každá tá díra bolo nejaké rozhodnutí. Žádne peklo, nic, to všetko vynechaj. Človek, ktorý sa rozhodol pre tú danú situáciu, v takej spoločnosti dál žil. Čiže keď bol lichvář, žil medzi lichvářama, když bol milovník, žil medzi milovníkama, rozumieš? Ale stále tam bola tá cesta, ktorou si mohol ísť dál. Tohto som mal ja súkromný sen, bola přehrada, na levý strane boli obrovské okna a videl si krásnu obrovskú, jak ideš na Vltavskej kaskády, na Vltavu, na našu milovanú, a vidíš tú krásnu orlickú přehradu, nebo rozumieš, a vidíš ty přehrady, krásne vlny, takú nádhernú vodu. Alebo sa podívaš napravo, kde bolo malé okýnko a vidíš tú výpust. A do toho niekto stiahne gate a urobí kakáč. Alebo teda ešte není 22, hovno. Takže, a boli traja. Čiže ľudia na to seru, co ich, pre nich je dôležité. A tomto je odpoveď na celý ten text, ktorý ten písateľ napsal. Ty, každý z nás, ty, ja, Pišta, Ufnágel, nebo kozmonaut, nebo ja neviem, Marťa, nebo každý rozhodujeme o tom svojom nemu, čiže o svojom živote. A poviem to na príklade starého debilného príkladu Československej televízie v roku 70 alebo 80. Malý píšoval z veľkého mesta. Promiňte za ten výraz, ale vím, proč to robím. Vždycky je nejaký impuls a nejaký důsledek. Když človek príjme energie ako negatívny, jeho život sa negatívnym stáva. Když príjmeme tie energie akoby neutrální, tak vlastne nic nepríjmame, ale prežívame, čiže ako Mirek hovorí, reinkarnácie ti čeká. Když ji príjme pozitívne, môžeme tvořiť. Pavle, ty energie sú jakýmsi spôsobem stále. V tomto s Mírom súhlasím. Ja treba s Mírom nesúhlasím o tých vajíčkach a týchto veciach nesúhlasím, preto som mu nepísal mail, ktorý
jsem mu mal už napsat, ale jednoducho já na to odvahu ještě nemám. My můžeme přijímat vibrácie z vesmíru podle svých představ a na základě těchto vibrací alebo těch energií můžeme tvořit svůj další svět. Čiže když budu na teba naštvaný a budu lomčovat zubama nechtama, tak budu ještě horší. Ty energie dají len tomu impuls. To je impulsné pole. Já nevím, jak to jinak povedať. Jsi elektrotechnik, tak nevím, jestli to říkám správně. Ty energie jsou impulsné pole. Čiže tvoje naladění je pozitivní. Impulsné pole ti dá pozitivu ještě víc. Negativní, ještě víc negativu. Preto se rozděluje společnost. Na ještě horší, podívej se na sluníčka, podívej se na ty liberály, nebo co to je tam, ty chvílky pre úchylnost, nebo jak... Slováci tam to poskryptum slovenskou, že to tam je TPS. Rozumíš, to jsou magoři. A oni jsou ještě větší magoři. Toto ti chcem vysvětlit věc. Ta energia len tomu, čemu si založil tý základ, ona dává ještě duplicitu. Nevím, jestli to hovorí správně, doplčit. Čiže keď nastavíš svoje srdce alebo svoje myšlení na pozitívnu energiu, čiže na pozitívny príjem, to pozitívnu sa znásobí. A tým sa rozdiel nie len sociálne nůžky, nie len príjmové nůžky, ale celá tá spoločnosť sa delí na dvojí. Tí, ktorí... Lebo ja som kedysi dostal takú predikcii, že táto zemegula sa rozdelí na dva kusy. Ako keď sa buňka v tom prvočním počátku rozdělí na dvoje. A teraz my máme tu vzácnu možnost sa rozhodnout, jestli půjdeme na tu spálenou zem, alebo na tu zem života. Doslova do písmena. Toto je moje predikcia, kterou jsem kedysi dostal, možná, já nevím, kolik roku, to je jedno, právě prvná čas nefunguje. Já mám denně a tmu. A toto je to, co jsem se chtěl i tedy, když jsme se potkali, říct, že ten vněm je tvůj náhled. Čiže zase blbosť, najsprostější pohár do polovičky, 50% poloprázdných polotuny. Kdo si? Si optimista alebo pesimista? Si negativní alebo kladný? Príjmeš tu energiu jako násobenie svojich kladných síl alebo príjmeš tu energiu jako násobič svojich negativních síl? Sluníčkári versus alternatíva. A otázka je, že tí, ktorí říkajú velice rádi, stredná cesta, dobrá cesta, to je hovadina, to sú ľudia, ktorí sa boja rozhodnúť o svojom živote, ktorí ostávajú na váškach a teraz oni čekajú, kto im urobí väčšiu nabídku. Co je pre nich výhodnejší? Akurát si neuvedomujú, že si to budú musieť ešte párkrát zopakovať. Aj keď s tou reinkarnáciou mám trošku problém. Jako křesťan. Tu je zásadní problém alebo zásadní řešení těchto věcí je každý, ta energia vesmíru je univerzální. Akurát může znásobit vo svojom nútru a to tvoje nútro vyhodnotí tu energiu buď pozitivní příklad, negativní příklad, čiže tvoje nastavení. Čiže buď si záporný a ty vieš, o čem hovorím, plus minus. Som plusový alebo minusový. Zase duálny svet a duálna retorika. A otázka, na ktorej vlne sa nachytí, alebo do ktorej vlne sa prechytíš. Nám kdy si vykládali neblahé pamäti ešte za komunistu, že elektrika je striedavý kľúd ako fazulky. Keď ich dávaš do trubičky, že dávaš fazulku za fazulkou do trubičky a na druhej strane vždycky fazulka vypadne. A ta fazulka je buď kladná, alebo negativní. A ty sa môžeš... To vám kdo vykládal? To vám kdo vykládal takovou pitomost? Ups. Slyšíme se? Ano, říkám, to vám kdo vykládal takovou pitomost s tou elektřinou a těma fazulkama? To je úplně jiný smysl. Profesor Haško. Ach jo. Dobře. Buď, se to, buď to špatně interpretuješ, anebo to je úplná blbost tohleto. No, tak to jsou 70. roky, rozumíš to. Jasně, dobře. Znám mnohem snažší způsob, jak vysvětlit, jak, co je energie. Ano, tak. Tak rozumíš, já jsem komunistické dítě, tak já to beru takové, taky. Že buď vypadne
kladná fazulka nebo negativní fazulka. Na čem to záleží? Na tvoje rozhodnutí. Jasně, na mém rozhodnutí. Jo, jo. Můžu zobrat kladnou alebo negativní. Mm-hmm. To jsem se tím snažil týma energiemi vysvětlit, alebo tým príjmom energií. Ale... Já nevím, tam máš nějaký problém teď s tím mikrofonem, jak to tam máš, že to chvilku úplně vypadává, úplně ne. Co tam s tím děláš, prosím tě? Vteřinku. Jdeme ještě jedno zapas. Musel jsem, nebo si mi vypadnul nějak ze sluchátek, teraz je to už dobrý? Jo, teď už je to dobrý, ano, už byl úplně někde jinde. Ano, dobře. Já nevím teda, já tě úplně až tak zase neposlouchám, říkám, já tady komunikuju ještě. No, tam je štve, tadyhle ta debata. No, nedá se nic dělat. Já jsem přece mluvil úplně o tom, že sem teď jde nějaká energie, která je jakoby negativní, ale právě ta negativní energie má tu vlastnost, že to oddělí ty lidi dobrý od těch zlých, ne, nebo těch špatných. Není to pravda. Ta energie je ten neutrální. A jak říkám, jakoby, já neříkám, že já jsem ji tak označil, ale ta energie samozřejmě má nějaké vlastnosti, jakési, že jo. No, má vlastnosti, určitě, každá energie má nějaké vlastnosti. No a tato má vlastnosti taková, jasně, hovořící má pravdu, tady píše posluchačka, ohledně energií, přesně tak to funguje, chtěla bych se zeptat, jestli energie vidí. Já je vidím. Hele, tak vidíš, tak já jsem tě úplně dost dobře neposlouchal, tak možná jsem něco přeslech. Monika tady píše tohleto, že máš pravdu, vidíš, hele, tak super. Vidíš energie? Pavle, vidím, mám možnost občas vidět lidskou auru, mám možnost aj pomoct v léčení, můžu občas pomoct a lidi, kteří mi věří, ale spíš, rozumíš, ta energie je neutrální. Jara, podívej se na Jaru Duška, nebo já nevím, víš, už jsem ti říkal několikrát, že já jsem se s týma lidmi potkal, než jsme se my dva ještě vůbec poznali. Mm-hmm. Já jsem na ty cvičenia všaké chodil a já nevím, co všechno, ale spíš jde o to, že ta energie je neutrální, ale základ si ty. A když, já to řeknu ještě blbě, když dáš kvasnicu na těsto, ale tu kvasnicu nezakropíš vodou, čiže tou energiou, voda jako neutrál, tak nevykvasí, ale keď už zakropíš tu kvasnicu vodou, alebo ještě dokonce slazenou vodou, tak kvasnica vyroste 100-násobně víc a o to rychlejc. Mm-hmm. Rozumíš, ta energia v tomto Miro Zelenka má pravdu, ona je neutrální. Ona čeká na tvoje príjmutí a na tvoje rozhodnutí. A v tom je rozdíl, že rozumíš, ani vrah nemusí být vrahom priamým spôsobom, ale násobením energie, lebo ty energie jsou tak silné teďkom a podívejme se na oblohu, můžete dělat tisíc příkladů. Tu je čistě jenom o tom, v jakém stádiu tu energiu príjmeš. Čiže je to násobič tvého výkonu alebo booster, nebo jak by se to vysvětlil. Já jsem síbička, takže booster. Alebo keď dáš forsáž. Ta energia není tvoja, ta je vesmín, ta je centrální. Ale pokud si pozitivní člověk, tak tvoje pozitivu znásobí. Když si negativní, tvoje negativu znásobí. Mm-hmm. A to tibetské bláboli, že nějaká střední cesta nebo podobně, poslucháče mluví chuloviny, to je blábol. Mm-hmm. Vždycky se musí rozhodnout. Mm-hmm. A co když si třeba negativní a ta energie nepřijde, nebo nejsi schopný přijmout tu neutrální. Co se pak stane? A nebo naopak pozitivní a ta energie nepřijde, nebo nejsi schopný přijmout. Co se pak stane? Jednoduchá odpověď. Nevidíš. Máš zazděné a v té věci funguje ego. Čiže svoje. Ako některé lidé strašně propagují tu samolubost. Je špatně. My jsme společenstvo, nie z Bůh darma i nás tady má 8 nebo 7,5 miliardy nebo 8 miliard. Nie jsme tu z Bůh darma. Tomto má Miro zase pravdu. A s tomto s ním súladí. My jsme tu nie z nějakého blbýho důvodu. A takové to množství. Ta planeta má obrovský problém nás uživit a ještě obrovskější problém uznášať, alebo znášať náš bordel, když to povím slušně.
Veď sa podívaj, horí v sibírske lesy. Tu sú zlí ľudia, ktorí pália, zapalujú bordel, jo, odpadky, močúvka, ja neviem, co všetko. Drogéria, my čítal používame složitejšiu chémiu, složitejšie antibiotika, my používame čítal složitejšie veci, aby sme tú matku zem zabili a pritom to živý organizmus. A toto by som každého chcel naštartovať, aby opravdu, teraz budem sprostý a omlúvam sa, opravdu vleste na tie ruské stránky. Začnite si všímať ruskú mainstreamovú televízu, mainstreamové informácie, ako štartovné pole. A keď sa k tomu dopracujete, a tí, ktorí rozumie trošku rusky, verím a dávam vám maximálne šancu 4-5 mesícu a nebudete sa začiť diviť. Ja som sa k tomu dostal, bolo to čiste náhoda, ja som sa dostal cez toho Jesse Venturu, ale ten vnem a toho pojímaň, dneska, keď mi niekto zapne českú televízu, 24, ja to mám, verte mi, ani Dikopras za komunistu nebola taká smiešná stránka, ale dneska 24. A nestačí sa smiať, ale zároveň chápem to, čo vám chcú podsunúť. Ja som pred 4 rokma zobral televízu a vyhodil som z druhého patra. Dneska to nepotrebujem. Dneska sú tu ľudia, a teda promiň, Pavel, lebo keď sa dívam za tým tvojim zády, čo máš tam to nebo tej chemtrali za podobné zády. Ne, to je normální mraky, to je Venezuela tohleto dokonce. Ano, to je snímek z Venezuely. Povídej. Jo? Státní půl. Prosím? No víš. No. Máš špatné brýle, promiň, tak se tě půjám. To není chemtrali. Malé jedničky. Ale rozumíš, ale tu si ty, tu je, a teraz sa omluvám, tu je alternatíva, ale aj tu alternatívu treba vypočuť. Vybírajte, počúvajte, ale počúvajte a vyhodnocujte svoje informácie. To není ten náš omyl, kdy sme chceli niečo povedať, ale my sme to povedali v tom nedelnom kresťanskom vyslaní moc zložite. Ono to pôvodne malo vypadať úplne inak, alebo jeden môj priateľ hovorí lyžičkovou metodou, čiže dám ti lyžičku medu a ten med budeš mať na púse sladký a buď to začneš číst a čiže vnímať, alebo začneš študovať sám. Ja nie som patent na rozum, ani ty, Pavle, ani nikto z nás, ale môžeme dať impuls k náhľadu ďalších informácií a znova a tisíckrát zopakujem, krížujte svoje informačné polia. Neberte len jedno informačné polie. Či je to moje, Pavlovo, Mírovo, Jardovo, Chvátalovo, Vítkovo. Každú informáciu, ktorú máte, ktoré sa vám dostane. Když tej informácii nevieříte, skúste krížovať zdroje informácií. V tomto milujem KSB vodu, v tomto milujem KSB vnímanie, že tam je vždycky zdroj udaný a podívaj sa. Nepáči sa ti? Nájdi si lepší. Týmu každý z nás musíme pátrať po tom svetle, či to nazveme Bohem, univerzum, slunkem, alebo ja neviem, vesmírem, ale vždycky každý z nás musí hľadať tú myšlienku a tú prvú podstatu tej myšlienkového alebo toho myšlienkového impulzu. Tu nepomôže ani ja, ani ty, Pavle, ani tisíc ľudí takových, ktorí sú otevření, alebo čo. Každý ten svoj budiček potrebuje, to je svoj vlastný. Niekto ho má automaticky, niekto potrebuje cvrngání, niekto potrebuje, aby si zobral plechovku a mláti mu vedľa hlavy, aby sa zbudil. Ja to hovorím hodne, hodne naturalisticky, ale je to opravdu o tom samom a je to o tom človeku, ktorý, když chceš a budeš túžiť po informácii, ten vesmír je tak obrovský, silný, alebo ten Búh, nebo ja neviem, kto to je, ten je tak silný, že to informačné pole ti otevře. A potom vznikne ten aha efekt a bude každý tlemiť a mať hubu na pół metra otevřenú. Ježiši Mária, kde som sa to díval? Ale je to o rozhodnutí. Chcú príjmuť informácie, či už to energetické, vesmírne, boží, nebo akékoľvek. Je toho do aleluja. Otázka, čo si vyberieme. Ale vždycky by mal byť základ toho pozitívum, že nie je negatívum, ale pozitívum a když budem tvořiť dobré myšlienky, dobré skutky, ono to možno niekde pozdrav susedom alebo nejaké staršie pani. Možno, že to je ustúpenie ve dveřách, aj to je
jakýsi impuls něčeho budoucího. Možná, že to je pomoc ľudia, ktorí vás požiadajú, jestli nezvednete žiadny pýtel brambor, nebo ja neviem, jak to obsať, ale je to občas je to na úplne banálne záležitosti. A niekto to je, možná, že to je na objatí niekoho, ktorom poprete všetko dobré. A tým to začína. Čiže tým pozitívnym, tým a ty energie, ktoré teraz opravdu akože prúdia od toho roku 2012, nejakým spôsobom je to opravdu prelomový rok, aj keď teda vravili, že vypnú sa svetla, jo, bude na druhý deň tmá, slnko nebo existovať, blablabla. Ale určité obdobie naskytlo. Jestli to bol opravdu 2012 rok, to je vedlejší. Jestli to bol 2013, to je už čas, ja jedno, za čím si stojím, čas neexistuje. A každý z vás, ktorý ma počúvate, alebo ktorý si myslíte, že hovorím niečo rozumného, každý z vás skúste si spomenúť a poviem vám veľmi jednoduchú odpoveď, čo bolo včera. A jeden vlastne spomen, možná, že si pár ľudí z vás spomene, ale na tak 20% vecí, čo sa dielo. A tu je tá odpoveď. Energie prichádzajú, ale sú teraz a teď. Je tisíce, milióny teď, tady a teď. Inšiu šancu nemáme. A buď tu teď zmeníme na pozitívnu pôsobenie. Môžeme zmeniť deje na svete, môžeme zmeniť ľudské dejiny, môžeme zmeniť všetko, alebo skončiť ako Rímska ríše, nebo Babylon, Sodoma, Gomora, môžete si brať alternatívu, aká existuje. A že ich popsaných do aleluja. Ale akurát, čo ma udivuje, že o Slovanoch, aj keď len útržkáva, sa hodne drží pod pokličkou. Aj hľavaj ze ríze, proč? Ja som začal zbírať informácie o Slovanech. A veľmi ma to zajímá. A pak človek začne vnímať úplne iné prostory, iné časy a iné veci. Áno, ja ťa rozumiem, Jožko. Jsi tam, nebo to zase přestalo fungovat? Ne, fungujeme. Fungujeme to. A ještě mi blikáš modře. Modrá je dobrá. Blíká modře. To teda nevím, jak ti blikám modř. Já to mám na diodě. Dostal jsem od mojich děvčat, jsem dostanový telefon a došel za mnou pes, víš? Dostal jsem šňátko. Takovou storaz, nebo ta poličná smysl, jak se tomu říká. A pak už kecám dlouho, tak už bez cigaretky nevydržím. Aha, slyším, že už si opustil nějaký prostor asi někde jinde, šel si někam jinam. Si zapálit, je to tak? Slyším akustika jiná. Jo, už se na to cigára musel, nebo už budu toho moc kyslíka na mě. Dobře. Tak Jožko, tak já už tě nebudu víc trápit, já myslím, že jsi se dneska tady toho vysvětlil si dost. Děkuji tě moc za... Tak nemůžeš toto takhle mluvit, protože ono to potom není slyšet. Tak počkej, až dopovím, já tě taky nechávám dneska výjimečně. Takže děkuju moc, hezky, a ještě jednou teda pozývám všechny, nebo pozvit ještě jednou všechny toho, ten poslední víkend v srpnu na to setkání. Takže vážení posluchači, děkujem Pavlovi, že mi bylo umožněné moja samomluva. V podstatě Pavlíku omluvám, ale jak se hovorí zo srandy, chce sa dostať za seba všetko. Za druhé, pokiaľ budete mať chuť a náladu, prosím vás, ozvite sa Soničce, potvrďte, alebo aspoň dajte návrhy, koľko by vás asi bolo. Zídime sa ako dobré duše a heslo je Boh do domu, Boh do domu. Mm-hmm. Alebo co tu dalo. Mm-hmm. Máte možnosť, my sme moravskí Slováci, my sme polský národ, priznám sa, je burčáková sezóna, kdo budete mať možnosť, chuť, komu vám to bude umožneno, budete nám vítaní. Na Slovácku sa hovorí host do domu, Boh do domu, alebo na neho hul. Mm-hmm. Takže Pavlíku, moc krát ti ďakujem, že si ma vyslechol, alebo že si mal možnosť podať poslucháčom to, čo som chtiel. Nebojte sa života, život stále bieží dál. Vždycky je to o vašich přátelích, je to vždycky o ľudí, ktorí vás majú rádi,
a lidi, kteří vám dávají životnou energii. A nebádajte, skáď je pochází, kdo to je. Ono vždycky, ty cesty toho vesmíru, toho univerza, jsou obrovský. Takové jednoducho složité. Dobře. On to hezky ví, proč to dělá. Určitě, ano, určitě. Je to přesně, jak říkáš. Ještě tady píše Monika, která tady psala o těch energiích. Energie, že jsou neutrální, v podstatě čekají na to, co my s nima provedeme. Takže opravdu záleží na našem nastavení. Pán má pravdu. Vidíš to, jak se tě hezky zastavuje, tady se tě hezky to? Děkuji moc krát, ale už a to je velmi, velmi vnímavá a velmi chytrá žena, ta Monika. Jako pozor na to, to opravdu to koukám jako blázen. Dobře. Dobře, tak jo, díky tě, Jožko, měj se moc krásně, já se s tebou loučím a zase někdy příště. Ahoj. Sluchaj, ak si uděláš minutku a náhodou to bude možné, rádi tě uvidíme. Děkuji, Pavlíku, ahoj. Ahoj, ahoj, taky, taky. Ahojte všichni. Mějte se krásně, nashledanou, ahoj, Jožko. Tak, výborně, takže to byl Jožka, který dneska mi vyplnil prakticky celou interakci, já jsem mu na to docela vděčný. Přiznám se, že jsem tady řešil jiné takové trochu interní věci, naprosto zbytečné, ale přesto to bylo třeba trošičku vyřešit. Tak mi to i docela přišlo vhod. Ani jsem ho tak moc neposlouchal, protože nejsem žena, která umí jako dvě věci najednou. Já ne, já jsem se tak trochu to bral jenom jako kulisu. Omlouvám se za to, opravdu se za to velmi omlouvám. Nicméně ještě tady přišel jeden dlouhý nějaký článek od někoho z Brna, koukám. Zdravím vás všechny, měl bych dotaz jiného soudku, jde o jeden pořad, je pod záštitou, myslím, studia Vítek, respektive sledu jsem v archivu, jinak se omlouvám, určitě teď nemluvím o pořadech z VK, ty jsou samozřejmě skvělé, že mi líto, že není rozšíření o zdraví, erotiku a tak dál. Tam má pán Meka asi hodně znalostí a zde to vždy brzy utne, že pořad je jen politický. Aha, tak to asi bude dřív nějaký to názvem Araboj. Aha, to jsem teda čučel. O co mi hlavně jde, je občasník s názvem Araboj, to znamená to, co Vítek má ohledně těch arabských hochů tam. Ale volá ještě telefon, no tak to je dneska teda, to je rozharn takzvaně, ale volá Čestmír. Takže Čestmíre, celou dobu čekáš, vid, až mi budeš moc seřvat, že jsem tě jmenoval, že? Hned na začátku, slyšel jsi to? Jo, ale prosím tě, ty bys jako moderátor, když teda nemůžeš mluvit, rozumíš mi, nebo myslet jako ty ženský, tak bys si se teda měl kvůli té moderaci našeho vysílače předělat na ženskou a tím pádem by si to mohl pochopil. Že bych mohl, ano, dneska, když máme tu genderovou no, svobodu, víc. Ano, že bych mohl jako se stát ženskou, to je pravda, hele, ale mám obavy, že to by bylo jediný, že by asi to myšlení se nějak moc nezměnilo, mám dobrý, ale čau zatím, jo. A to je to, co kritizujeme, že jo, že oni se často, velmi často změní, ale myšlení se jim nezmění, takže je to k ničemu. Ten pořad byl, Pavlíku, ten pořad byl výborný a tak, jak já to říkám, jo, Bůh není, ale všechno, co se stvořilo z energie, jo, protože Boha si vymyslel člověk, jo, a další ty věci si vymyslel člověk, proto jasně. I ten čas mě opravdu taky vymyslel, protože energie, rozumíš mi, a to jsou ty pole, jestli je to elektromagnetické nebo magnetoelektrické, tak v tom to je. Jediný bych tam jako malinko nesouhlasil, jo, jako neutralita v čem, jako, jo, to znamená v polích, jo, takhle jsem to myslel. Ty jsi teda odborník, takže hele, kde by začínalo, jo, to znamená, každý jsme na nějaký úrovni, každý nějak v něčím kmitáme, jo, a ta neutralita, rozumíš, je pro někoho vzdálená a pro někoho zase blízká, jo, jako i ta kladná, i ta záporná věc, ale to je taková ta doplňka jenom. Takže hele, prosím tě, neměň se na tu ženskou a až žiješ takhle, jak seš. Dobrý, tak ahoj zatím. čau a zdravím posluchače. Ahoj. Směj se hezky, ahoj. Tak, to byl Čestmír na závěr.
Já nevím, no, snad z toho úplně pochopili. Jak říkám, já jsem zase trošku moc ho nevnímal, protože už je totiž skoro závěr pořadu. Česmír to dělá velmi rád, že zavolá takhle úplně na závěr. No dobře, budiš. Jde o to, že já dneska nemůžu absolutně přetáhnout, protože bude následovat pořad s Petrem Insiderem a tento nemá rád, když se mu ubírá nějaký čas. Takže já se budu snažit skončit včas, mám 3 minuty do konce. Takže ještě co bych vás mohl už tak nějak pozvat. Možná zítra odjíždím do toho Holešova na Moravu, kde budu zase na té modelářské, velké modelářské akci, která tam bude v sobotu i v neděli v Holešově. Vy, kdo se chcete přijít kouknout, oni tam, myslím, přiběhli, nebo přišli 2 lidi, nebo 3 dokonce, kteří se tam přišli mrknout tady z naší party Svobodného vysílače. To se mi velikou radost, že to tak funguje. Zkuste letos přijít ještě víc. Ano, večer by tam mělo být dokonce nějaká hudba, mělo by tam být fajn, takže zkuste přijít kouknout do Holešova na Moravě, u Kroměříže, nebo u Zlína, nebo u čeho to tam je přesně. Takže moc vás tam zvu. Zítra bych tam měl přijet a měl bych tam být až do neděle. Tak, to je jedna pozvánka a ta druhá je ještě na to setkání potom toho 5. října, když už to tady tak vypuklo, takový zvací na ty zvací akce, tak můžete přijít 5. Bychom rádi na další setkání Svobodného vysílače. Ještě upřesním, kde to přesně bude, ale mělo by to být tady u Rokycan, Volduchy u Rokycan. Ještě jsou tam 2 možnosti, buď v takovém kempu, kde jsou chatky a kde by to bylo podobné, jako to bylo minule, to setkání tam u Soně na táboře Polana, ale mělo by to tam být i jako hospoda, všechno celkem tak na trošku jakoby takové komfortnější úrovně, ano. Takže tam, anebo potom v restauraci, kde je taková krásná venkovní prostora, kde je možné taktéž. Je to od sebe vzdálený 3 kilometry, takže bychom mohli využít v případě pěkného počasí tohle, v případě špatného zase tohle. No, asi jako to bylo právě na minulém setkání u Soni na tom táboře Polana. Takže tím já se s váma loučím. Mějte se moc krásně. Dnes to byla pro mě taková pohodička, taková krásná interakce a příště to snad bude zase jiný. I když mám takový pochyby, já se hned kouknu. Ano, že příště by to mělo být jenom hodinová a pak bychom mělo mít pořad příští čtvrtek 15. nad reformou společnosti, to znamená s hochama z reformy společnosti, což je jedna z pravděpodobných nebo z možných lepších budoucností, lepšího systému, návrh lepšího systému, podstatně lepšího systému, než je ten současný. Takže, kdo chcete být konstruktivní, můžete samozřejmě poslouchat. Kdo chcete jenom nadávat, nemá smysl, abyste to poslouchali, protože to by vám přinášelo jenom frustraci, nic jiného. Takže mějte se moc krásně, já se loučím a příští pondělí zase opět tady se mnou na Svobodném vysílači Studia Plzně s Jardou Chvátalem. Mějte se krásně, já se loučím a přijďte do Holešova, sobota, neděle.